Tak znaj. Znakuj jablíčka a koulovi se třeba. Ty jo. To ne, ale to mám taky za Berka všichni ty lidi, to znají tu pohádku. A já to hraju trošku divně, víš. Ale já jsem to hrál, já jsem to minulý týden poslouchal v jazzu. Ty jo. Mně se to blbě zpívá. Já jsem to kdysi zkoušel, ty písničku. Mám takovou svoji verzi, ale blbě se mi to zpívá. Hele, co takhle, to takhle Jan by nám mohl zaspívat, to je můj, můj partner životní i hudební. Pojď. Pojď. Já bych byl strašně rád, kdyby vám zaspíval naší novou písničku, která se mi strašně líbí a kterou strašně dobře zpívá. 12. hodina. Co ty na to? A ty můžeš vlastně stát tam, to bude zajímavý efekt. Ale holky si to natáčí, takže bys byl dobře hlubil jakši. Na pódium. Pojď na pódium, Antipelua. Naozaj je smutná. Dvanáctá hodina na půlnoči byla, stavaj Magdaleno doprovád frajera. Stavaj Magdaleno doprovád frajera. Magdalena stala, hlavu povězala a svoho milého odprovadžala. A svoho milého odprovadžala. Vprovadila ho na poslední cestu, ona nič neznala o svojím neštěšťu. Ona nič neznala o svojím neštěšťu. Na nožku jej stopil, karčok jej odkrutil, až jej vyletilo od kosti odlupil. Až jej vyletilo od kosti odlupil. Mamičko, tatičku, či ja dobre zrobil, že ja Mlynárovu Magdalenu zabil, že ja Mlynárovu Magdalenu zabil. Nedobrý ty synu, nedobrý ty zrobil, že ty Mlynárovu Magdalenu zabil, že ty Mlynárovu Magdalenu zabil. Do kovňa berte, kolíňa rubajte, jakú ja smrť jej dal, takú mi hľadajte. Jakú ja smrť jej dal, takú mi hľadajte.